Písmeno J v abecedě křesťanské víry znamená v první řadě Ježíše. Jméno Ježíš, Jehošua, znamená Bůh je spása. A je to jméno, které dostal náš spasitel, který vlastně přišel mezi nás, když druhá božská osoba, syn, se stala tělem, se stala člověkem. Nacházíme se v adventní době a vlastně prosíme, aby přišel Mesiáš, pomazaný, ten, který nás zachrání, ten, který nám přinese spásu. Je to právě Ježíš. My, křesťané, tohoto Mesiáše poznáváme v Ježíši. Je to projev Boží lásky, že přišel mezi nás Boží syn. Můžeme tak číst v Janově evangeliu. Tak Bůh miloval svět, že dal svého jednorozeného syna, aby žádný, kdo v něho věří, nezahynul, ale měl život věčný. Ježíš s námi sdílel náš pozemský život. Vyrůstal jako každé jiné dítě, ale přitom prospíval moudrostí u Boha i u lidí. 3 roky veřejně působil a to, co máme zapsané v evangeliu, tak to je vlastně takový zlatý kodex nebo zlatá pravidla moudrosti, nejen křesťanské, ale i obecně lidské. Ale to nejpodstatnější, to, proč Ježíš přišel, je jeho utrpení, smrt a zmrtvých vstání, protože my víme, že už smrt nemá poslední slovo. A to v době, kdy prožíváme období epidemie, nemoci a vidíme, že kolem nás hodně lidí umírá, je důležité poselství. Ježíš nám svým bytím mezi námi říká, nebojte se. Tak se nebojme v žádném okamžiku svého života, byť by byl sebetěžší. A užijme si adventní dobu, která je dobou radostného očekávání, protože víme, že na konci on přijde a že nás nenechá ve štychu. Váš Stanislav Přibyl, generální sekretář České biskupské konference.